pravdě? Že hele, Honzo, mi nesvítí be... Jo, svítí také. Pravdě? Že rozumíte, až se to je dobrý svítí. Takhle, no. Jo? A když takhle se zkusme taky tady, napojde, zkusme si to tady sní třeba, jo. Ukáž, co to je za to? Já jsem E. Vy jste E? Perfektní E. To je co? No, no. Tu. No, to je staccato, že jo? No, a rychlej. No. Výborně, trile. No. A co taky akord ještě bychom si dali, no? To je dobrý, výborný. To je co? A teď ty hluboký tóny taky, výborně. To bude ono. Počkej, Thailand Ačko, jsou dobrý, Bčko, jsou taky dobrý. A co to? Volku, pozor, natáčíme. Pozor, už se natáčí. Co se natáčí? Moment, tak to musíte říct o všem. Ty to řekli právě ty, tak pojď hrát. No tak znělku. Znělku. No. Já bych vám představil svého přítele Jiřího Stivína. Jiří Stivín. Janáček českého jazzu. Dobrý den. A jeden z jeho četných vynálezů, který se nazývá, zapomínám pořád, to je složitý název. Biofyzikální orgán. Biofyzikální orgán. Orgán. Podívej se, Jirko, my bychom měli vysvětlit, funkci toho biofyzikálního orgánu naším divákům. Fouká se na flašky normálně. Fouká se na, jakým způsobem na tu flašku se foukne? Zkus něco zmáčknout. Zmáčknu, ano, dobře. Popíšu celý proces. Zmáčknu. Vyjde prout, dostane ránu, ten člověk dostane ránu, rozsvítí se mu a foukne do té láhve. Víš, já můžu na flašku hrát i písničku třeba, víš, tak. To jde. Znám to píše, znám. Znáš to. Znám to píše, hrtačka. Ale vysvětli, jak to píše, jo? No právě, protože bohužel, oni neumějí hrát, tak musí každá svoje. To je C, jo. Ne, to já si ukážu, hele, tohle, co to je, podívej, nejhlubší tón F, jo? Podívej, to je třeba tadyhle ta veliká flaška. To je co, svítí mu to, vidíš? F. A nebo teďka přijdu, teď ti ukážu třeba tón, dejme tomu, jaký chceš třeba, jaký chceš tón? No? Třeba H, no. To ti zrovna neukážu, já ti ukážu tak E třeba. D, aby, no. Nebo to je na E. Na E je třeba tamhle, Honza Beránek, vidíš? Jo. Podívej se na ně. Jo, ty jsi chtěl, H, tamhle ta slečna bude určitě na H. Jo, propojená. Na H. To je propojená na H, vidíš? Na H. Ano. Víte, jak má to přišel? Ta tradice toho českého muzicírování, kdy oni u krbu, každý měl nástroj, jeden měl ty housle, no. Jeden měl kontrabas, jeden měl violončelo. Výborně, jak vidí rozdíl mezi tím kontrabasem, ten kontrast vidí s tím čelem. No. To byla harfa. Rozumíte, každý měl svůj nástroj a oni si muzicírovali u toho krbu, jo. Jenomže ty nástroje jsou čím dál dražší. Nebo taky koboj měl. A Jirka samozřejmě, protože je muzikant, vynikající muzikant, tak chtěla, aby ty jeho děti taky hrály, že jo? No pak ho napadlo na flašky, ne? Na flašky. On je viděn kolikrát, jak se vrací z té samoobsluhy, ne? S kabelama, s tašama, s těma síťovkama plnýma. Nástrojů. Potom přijde domů a on má 6 nebo 9 dětí, podle toho, z které strany se člověk na to podívá. Jo, 6 nebo 9, to je taky, jo. No a on těm dětem ty nástroje rozdá, napřed je musí naladit, samozřejmě, to je taky ho baví. To ladíme dost dlouho, jednou jsme to ladili spolu, pamatuješ? A to bylo dost dlouho, do rána skoro. To jsme byli, jak se říká, brně, proladění. No a tak, jo, rozumíte, a takže on potom a ty děcka, a oni ty děcka už jsou tak necvičený, oni přijdou do přecině, rožnou si tam je ta žárovka a udělají. Tak sválně, tak si zkus na to zahrát. Rád si na to zahraju, ne? Ale musíš tady, víš, tady máš jako hluboký a tady máš velký akord. Klavírista. Ukáž, jak hraješ. No tak hraju takhle. A nějaký akord, abys měl. Třeba podívej F-dur, já ti ukážu F-dur, jo, podívej. To je krása, co? Teď ti ukážu něco. No. No jo. Jenom, že jak... Ne,
nejsi já, dobrý klavírista, nejsi. Já nejsem. Já ti dám tady takový hřebeny. Já nejsem klávesový typ, víš? Který mají vyrvaný ty zuby a vždycky, když na to také zmáčneš, tak to zmáčne ten akord, který je žádoucí, jo. Takže já budu hrát vlastně na ten posunovat biofyzikální orgán, ale vlastně budu hrát na hřeben. No, vlastně takhle, ale musíš se správně trfat. Já chápu, co myslíš, tady tohle myslíš. Já si s tebou zahraju. Myslíš, no, tak. Třeba. Ale tady nesmíš mačkat, tady musíš mačkat. Jo, dobře, podle, řekni mě, který akord. Máš tam číslo jedna, tak to mačkej. Který akord chceš, mě řekni. Tak třeba F. A ten druhej? Musíš posunout, hezky. Čuč. Ale oni nehrajou. Tak lidi, smůžte se. Natáčí vás televize, honem. A rychlejc. No. Dab, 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 dab. Výborně. Čvacht, nam, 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 na. Rap, nem, nam, nam, na. Rap. Já budu hrát rukama, přece já. Papi, papi. Výborně. Já ti přehodním to oni, no. On se trošku zaskočil. Už jde dál. Máš to v krvi. Však ty taky. No, nosem hraje, on hraje nosem. To bych se mohl naučit, on hraje nosem. Je to na mě, když člověče. Hej, tam jsem malej. Vy jsou malej. Kurňáš ho provokuje, tady se zalutuje, když malé obrvy mi budou počí. Ty malé, protože nezatačí. A tak to malé, jako nejvědlo. Liáš! Konec! No, čuť, to. Krásný. Dobrý, nemáš. Ty taky, ale víš. Ani o tom nevíš. Ale s tím nosem mě to zajímá, jak ty skutečně hraješ nosem, jo? No to nic není. Zahraj něco nevíš, nosem. Právě nosem se hraje, když chceš hrát na víc nástrojů, nohromady ještě k tomu pískat. Snad. Jo, on hraje na obě díry. Ještě k tomu píska, to jsou živé dudy. To už pak nejde, no. Tak... Živé dudy, Jiří Stivin. Děkuji za Jirku. Děkuji, Jirko. Ahoj. Děkuji, to bylo pěkně na pěkně. Já bych se chtěl zeptat, máte, prosím, chci se jenom zeptat, máte rádi anekdoty? Máte rádi anekdoty, vtipy? Ano. Já ne. Já ne, protože znáte to, když někdo přijde k vám až domů. Rozumíte, já nemám, ne kvůli tomu, že kvůli tomu nebezpečí, které číhá za některými spojent. To ne. Já nemám rád proto, rozumíte, přijde někdo k vám domů, posadí se, mu něco nalijete a on říká, ty znáš to, člověče, ten forek, přijede parní válec, nemáje zajíca, jo, přijede parní válec a kolem běží liška, jo. Tak úplně má ten ohon tak očesaný, víš? A ptá se to z toho parního válca tomu, jak se tomu říká, tomu. Tomu, no z toho parního válca, znáš to? A vy řeknete, člověče, ne. Tak on řekne, no ne, je prostě normálně parní válec přijede zajíca, jo? A normálně je placka z něho. Kolem větí liška, odsaz voholený, víš? Úplně to a říká tomu z toho parního válca. Fakt to neznáš?
Znáte to, jak ten chlap plave a plave a nemůže vydržet a už je strašně vysílený a myslí si už na smrt, na svůj konec? Tak chlap plave a plave a už je hrozně vysílený a myslí už na smrt, na svůj konec a najednou vidí světýlko, víc světel, potom mu hodí záchranný pás, on se toho chytne, od něho vytáhnou na palubu, kolem je ten kroužek pasažérů a námořníků a kapitán vystoupí a říká: vítám vás na palubě Titaniku. Já vás vítám ještě jednou v naší manéži, která je také jakousi lodí. Lodí, která pluje mezi Skylou a Charybdou, kritiky a naší kultury. Která není Titanikem, aspoň tak doufám. Zahrajme si na to chvilku. Já budu kapitán, jestli dovolíte, budu kapitánem. Pánové, čepici kapitánskou. Ne tak rychle, to potom vypadá nacvičený. Já budu kapitánem. Vy, vážení přátelé, jste pasažéři. Máte, prosím, každý, máte, prosím, pěkně pod vašimi sedadly dosud vám neznámý předmět. Vyjměte ho, prosím. Vyjměte ho pod vašimi sedadly, prosím, je dosud neznámý předmět. Ano, tady je záchranná vesta. Ukažte, prosím vás, záchrannou vestu, ano? Prosím vás pěkně, máme jenom jednu záchrannou vestu. Je nás tady na ní trošku mnoho. Kdyby k něčemu došlo, tak si budeme půjčovat. Já jsem si také, přivedl jsem svého kolegu a velmi dobrého kamaráda, Mima, herce a scenaristu, jak já říkám, Cassiuse Kleje české pantomimy, Borise Hübnera. Boris Hübner. Nazdar. Boris Hübner bude hrát seržanta. Víme, bude hrát seržanta, já vás s ním seznámím blíž. S Borisem, prosím vás pěkně, pojď Borisi blíž, já tě seznámím blíž. Toto je zástupkyně první rady, to je Boris Hübner. Toto je, řekněme, vy budete zástupce druhé řady. Oni jsou náhodně takhle vybíraní, oni nejsou volení, jo? Já je náhodně vybírám. Zástupce druhé řady. Prosím vás, tady, no. Nebudu ti představovat všechny řady, dáme se do toho, ne? Ne, nebo aspoň, jestli chceš, tak aspoň tady. Zástupce první řady, tady to bude slečna. Tak, dáme se do toho. Vážení přátelé, seržant donese dosud vám neznámý předmět. Co to je? Záchranná vesta. Na této lodi zcela zbytečná. Jak této vesty používat, přátelé? Uchopíme vestu levou rukou nad pravým otvorem. Levou rukou nad pravým otvorem. Suneme pravou ruku do pravého otvoru. Pravou ruku. Do pravého. A tak. A nikdy naopak. A naopak levou ruku do levého otvoru. Zajistíme uzlem. Zkontrolujeme posazení. Kontrolujeme posazení. Vyhledáme příhodné místo na palubě. Překročíme zábradlí. A vrháme se do vody. Skáčeme do vody. Thank you, surgeon. Na lodi, přátelé, je také mnoho národností. Je tam mnoho národů. Meine Damen und Herren, was ist weste protestische weste? Wissen alle weste wasli? Rechte Hand! Rechte Tuchwasser! Linke Hand! Linker Sack! Uselstein!
Kontrollen! Balustrade! Hebne nach Marissa! Cari amici, cosa c'è questo? Andiamo, andiamo! Dai, questo! Saltaggio! Andiamo, dai, saltaggio! Saltaggio! Ah! Saltaggio, prendiamo, prendiamo! La mano destra! Il buco destro! La mano a sinistra, dai! La mano a sinistra, dai! Il buco sinistro! Facciamo questo a uslo! Ma dai, controllare, controllare, controllare! Adesso per la strada! E salto nel mare! So now, dear friends, what's that? What's that? Flying jacket, life jacket, good! Jerry, Jerry, how are you, Jerry? Good, man! So, Jerry, try! Just try, Jerry, good! Right, right hand! Right hand, Jerry! Right, no, right, right hand, hand, right hand, good! Right hand! Right opening, good! Good! Jerry, left hand, try it, left hand, good, left opening, good! Fucking thing, breaky, breaky! Good, Jerry! Now control, control, control! Battle straight, yes, good! 5, 4, 3, 2, 1, go! Thank you, thank you. Дорогие друзья, что это такое? Ну вот, я свечка захранная. Ну что, Боря? Боря, покажи. Возьми правую руку, Боря. И покажи, в правую отворку заходи. И вот, левую руку, Боря, возьми. В левую дюрку заходи. Что, Боря? Богатыра сделал. Ну вот, Боря. Перестрейся, перестрейся. Вот это хорошо. Ну что ж, шнюрянка завазай. Ну вот, Боря, с семьей своей поздравился. Матерью свою и отца. Дети поздравил. Собаку. Качку. И мышенце сказал. До свидания, мыша моя. Вот черт. Вот сеанс и лун идет. Облаки походят. Кромшная вот штрайт. Ну что, должно тебе идти, Боря. Забряри, прехай. Анзабрят. Забрали, прохай. Вовазу вскочил. No, říkám pravou ruku do pravého otvoru. Ну, фенан, ну.
Nikouzo. Nikouzo. Kelokosa. Harkiri. Kamikaze. Thank you, Susan. Pani přátelé, Boris Himner. On tam měl všechny národnosti, ale neměl tam Čecha vlastně, že jo? Jo, neměl tam Čecha, veďte, hala. Píš, hala, nechal jsem si říct, že se to potápí. Snad není možný, zase kacaj. Oni kacaj, to není možný, to je fáma, veď. Když se to potápí, máme tady jednu vestu, hoďme to vestu, pošle mi to vestu, přece se neutopím. Hala, nedávej to tomu dítěte, dej to sám. Já, co to tady čvachtá? Oni kecají, najednou je to pravda. Ona tady snad stoupá, no jistě, já to mám po kolena. Já to mám, mě už to lachtá na kolenouli. To není možný. Oni mají pravdu, mě se těžko brodí. Je to, no kdy to mám? No to je úroveň, veď. Já to mám pokr, já se utopím, já se topím, bla, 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 bla. Možná takhle nějak, ne? Možná. Co to je? No, budeme vítat hosty, šéfe. Říkal jste, aby jsme si vzali klobouky s pěrama. Dobře, kůra, chleb. Odkud budou? No, Stromboli, šéfe. Stromboli, to není Stromboli, to je název. To není Stromboli, že by někdo byl Stromboli, mám srdce v Tromboli, pojedu do Tromboli. To je název prostě kapely. Big Beatové kapely. Stromboli. No, přivítat je můžeme, už to máte. Oni jsou z Prahy, takže oni to ocení. Ale kde jsou? Ano, Jiždou, ano, nazdar, Stromboli, oni si mysleli, nazdar, Freča Vasíková, nazdar Michale, nazdar Copák. A šláp jsem na meloun. Na meloun? No. Ty máte sádra, jo? No, takový... Pokaž. Show prvek. No, podsaď. A tu máš tady reklamu na Stromboli. No tady to, pánové, kdybyste četli, tak tady to máte Stromboli s měkkými. Může tam připsat taky něco? Klidně. Teď se taky trošku dají. Tady připíšu, přátelé. Připíšu. Má. Ne. Aby si věděl, kde jsi byl, když jsi byl nemocný.
Vám se to líbí? No, já jsem přišel v komátě, protože... Vám se to líbí, co? Co? Ne? Co? Co? Tleskáte. Četl jste ten článek? Co? No tak... On má pravdu, no. Ten článek. Nevím ten autor, jo, ale ten článek má pravdu. Ten článek přesně říká, kdo ho napsal. A kdybych to napsal, tak bych se tam taky, jak on tam ty... On třeba fakt ty lidi... On je jako... Ne? On je tak jako vochmatává, jo, pořád tak a tak a to. Jak by se vám líbilo, kdyby vám někdo takhle vochmatával prostě sousedku nebo slečnu vaši? Co? No? Že jo? Tak co, líbí? Ne? Co? Co? Ne, to jsem já jsem se přemaskoval! Já jsem prostě se mezi vás infiltroval, abych věděl, co si myslíte, jo? Mě to zajímá. Rozumíte, profesionálně. Pánové, můžete mě odnést tady ty věci, prosím vás? Ty brýle taky, jo? Ty brýle taky. Tady je knír, jo? Co je? Kabát. A jo. Já totiž brýle potřebuju, já bych měl nosit brýle, já je nenosím. Já jsem na jedno oko vidím perfektně do dálky, na druhý zase perfektně si můžu číst z ruky. Jo, na pravý do dálky a na levý, já vždycky v hospodě říkám, kdo pak to jde? A, vrchní. Co pak to přinesl? A, guláš. Vážení přátelé, teď tady mám jeden takový vynález. Já vám to nechci prodávat, jo. Já nechci to prodávat nějak. To jsou prostě noční sluneční hodinky. Jak vidíte, náramkově. Když jste v přírodě sám, nebo sama, nebo oba, potřebujete se orientovat v čase. Používáte těchto nočních slunečních náramkových hodinek. Vyjmete jednu zápalku, uložíte ji do rohu krabky, vertikálně, jak říkáme my, divadelníci, zapálíte druhou zápalku a ten stín vám přesně určí, kolik je hodin. Tady tohle, prosím vás, je už takový trošku, už je v kůži, že jo? Na to by málo kdo z vás už měl, jo? A tohle to bych si nekoupil ani já. Vidíte ten pokrok? Na těch krabičkách je vidět ten pokrok, co? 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 No já ne. Proč se nesmějete? Já vím, to, ne, já, máte právo se nesmát, ale proč se nesmějete? Tak. Můžete mě prosím vás odpovědět, proč se nesmějete? Všichni se smějí. Vy jste kritik? Ne. Proč? Ne, mě to zajímá, Chantal. Mě zajímá, proč se nesmějete. Já to chci vědět jednou. Ale Borku, počkej, on je cizinec. No co, cizinec je... I don't understand, I'm a foreigner. No co? No, to je cizinec, on dobře, cizinec se nemůže smát, nebo co? Ale on nerozumí. Ne, já jsem, může si dělat, co chce. Ale on ne... se všichni smějou, on se nemusí smát, ale proč se nesměje? Ty seš, mě zajímá, proč se nesměje? Ty můžeš mít, ty jsi taky cizinka, taky se směješ. Prosím tě, nehádej se přede mnou s lidma, teda se mnou před lidma. Ale já ti řekla, je to cizinec, ale nemůže dobře, pochopit, a co? No. No, dobře, no, dobře. Odkaď? Úplně normálně se ptám, odkaď? Where do you come from? I'm Australian. Co říká?
To je Australan. Já rozumím asi, co říká, ne? Co říká? Já se ho ptám, co říkáte? Australan. Australan přibyl k nám. Australan. Yes, good. Viděl jsem v Troja. Jo? Austrálie, Čekoslovakia, yes? Yes? Čekoslovakia? Čekoslovakia, Austrálie. Yes? Because ta země, jo? Globus, yes? Globus, yes? Můžu chvilku anglicky s ním, jo? Nevadí vám to, jo? Globus, yes? It's není. Globus není. No. Nech, já furt tak němčina se někdo toho. No. Globus, no. Jak by se někdo rád zpátečnicky myslel. No. Globus is panové, Globus! Globus potřebuju. Tady Australan. Co? Vysvětlu, co? Nemáme. Jak to, že nemáme? Jak to, že nemáme? Náznak Globusu. Náznak, yes? This is not Globus. No Globus. Ale kulata. Jako Globus kulatý, jo? Čekoslovakia, Austrálie, yes? Our země, yes? Urs, jo? Globus. Tady poušť, les, jo? Macocha, yes? No? Good. Globus, yes? And. Můžu chvilku anglicky jenom. Jo, nevadí vám to, jo? Když tak kdo zná, tak překládejte pro ty sousedy, jo? Yes, Globus. Čekoslovakia, Austrálie, yes? And. Země naše, yes? Trn. Trns. Jako točí se, jo? Točí se, trns. Yes? Yes, good. No problem, good. Čekoslovakia, Austrálie, yes? A to, yes, jo? Točí se, yes? Čekoslovakia, Austrálie, yes? Čekoslovakia, Austrálie, trns, yes? Čekoslovakia, Austrálie. To je změna, co? Change man, yes? Logically, je trns, on točí. Australian. Listen, Australane. Logically točí, jo? Logically, logicky-li, jo? Logicky-li. Mohu čekat, yes? Čekám. Čekoslovakia, čekám. Australia, jo? Čekoslovakia, čekám. Australia? Čekoslovakia, yes? Yes? Australia? Čekoslovakia. Australia? Čekoslovakia? Čekoslovakia? Australia, yes? A potom dohromady, yes? Together, yes? Yes, Australia? Good. It turns, jak víš, anglické Australané. Turns. A mnoho planet kolotá, jo? Kolotá mnoho planet. Colotation of planets, yes? Colotation, yes? Yes, Globus, yes. And Saturn, víš, s prstencem jakýchsi prachů hvězdných, jo? Chápeš, ano? Venuše, že? Venus, yes. And Neptun, jo? And colotation. Slunce ne, slunce constant, yes? Yes, Australian, yes? Sun, no, constant. Sometimes, jo, někdy malá eruption. Ale konstant, yes? Potom kolem sun, jo? Slunce, sun, jo? Kolem sun, our globus, yes? Jak? Tak, yes? Yes? A tady den a tady noc. Den a noc. A den a noc, je? Podle toho, jak, jo? Všude. Tak. A kolem země, naší země, jo? Our země, yes? Tady země, jo? To země, ano, Australan. Ten malý se taky točí. Jo, trns, little, jak se řekne anglicky, little, počkej, Australan, little, no, den, slunce, noc, jak se anglicky řekne, den, slunce, jo, den, noc, jak se řekne anglicky, no, teď milenci, na to se dívají, taky tam vždycky, no, když je, tak tam stanou.
Yes? Jak se jmenuje English? Básnici. Inspiration. Yes? Dogs. Psi taky. Au, au, au. Au, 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 au. American taky, Američani přece. Au, au, au. Brousili zuby na to. No, teď postavili tu rocket, yes, mašinu, mášu, big, big, jo, rocket, tam měli křesla, víš, kůže, jo, křesla, jo, no, no, na Texase, na kolení, kolektiv Američanů postavili tohle, pak si vzali ty folklorician, yes, ty, yes, potom, ouč, ouč, to museli pomalu. Zips, yes, zipsis, zipsis. Und kokles, vzali kokles, jo? Kukla, kukla, yes? Kukla, kukla. Tak. A. Jo. Wait a moment, please, wait a moment, please. Contact, contact, ztratil jsem kontakt, počkat, počkat. Contact, ztratil jsem kontakt, ztratil jsem kontakt. Five, four, three, two, one, zero. You mean the moon? Moon! That's a baby moon! Moon! Děkuji, děkuji. Tam byli taky s tím. Yes, moon. Moon. Rozumíte, anglicky se řekne moon. Jsem si nemohl hned. Francouzsky? Lune, lune, lune. Luna, italsky, luna. To je v tom je ta čeština krásná. Rozumíte? Moon. Anglicky, lune, francouzsky, luna, jo? A čeština má pro všechny ty názvy jeden shrnující název měsíc. Vedete si lune, lune, měsíc. Co pak může kolem ohně Australané sedět 12 můnů? Nazdar. Tak. No jo, tady máme internacionální společnost dneska, co? Australan, to mě připomíná dalšího hosta. Italka, italská zpěvačka, jmenuje se Brenda Verdulini, Verdulini. Jo? Ona není nepobrala, jo? Ale ona je temperamentní. Ona, jak ty Latinci jsou, jo? Ona je temperamentní. Ona chtěla přijet hostovat, ona totiž trošku... Ona trošku mě má ráda. Jo, čau, čau, to je ona. Čau, čau. Čau.
Si can, budeš zpívat, budeš cantare, si cantare, non c'è problema, si. Io farò blues, farò blues. Blues. E poi arriva. Ona bude zpívat, bude přijde blues, já budu hrát blues, jo? A ona blues. Jo? Takže blues to chce trošku, lehké dekadence. Och, Šárko. Svinisko. Vysoko. Quando la sera son sola fumo e sospiro perché c'è un incantesimo in me che mi fa tanto sognare, oh che mi fa tanto sognare. Jo, no tak se to prozradilo teď, že se prozradilo, nahraju. Teď prostě to hrál, já jsem měl ruce tady, tak se to prozradilo, že nehraju. Já toho využiju, já představím vám doprovod, Brandin, doprovod. Je to italský klavírista, maestro Haringo. Oh. Haringo. No. Grazie, grazie. Possiamo continuare, possiamo. Okay. Co to? Pistola. Ne pistola, ne. Pistole. Ah, fiammiferi. Vedi, jak vidí ruku tady. Ne, to je sirky, sirky. Sarka. Sarka. Sirka. Sarka. Už to asi minutu nehořelo, co? Quando fu budu překládat, když kouřím, jsem sentimentální. Nemohu opravdu. Nemyslet než na tebe, jako na mě. Nepřeložitelný. Nepřeloží, mohl být. A quando vu, když kouřím, io son sentimentale, jsem sentimentální. Non posso fare, nemůžu než. I ripensare a te. A co dělám rád, tak to je pasivní kouření. Já jsem normální aktivní kurák, rozumíte? Já nemám rád, když pasivně prostě kouřím. Quando
děkujeme. No už to čípla, lá to čípla. Bráva, bráva. Bello. Bello, bravo, bella, bella, brava. Bolek. Grazie. Bolek. Bello. Teď si jenom tak prázdně koketuji. Co? Bolek. Bokitý, pozatýno. Bokitýno, boketýna. Oni tady na to říkají Brenda Verdurini, maestro, grazie, děkuji za sebe, za naše italské přátelé, děkuji, ahoj, děkuji. No, je nejvyšší čas. No, noc je ještě mladá, však noci přibývá. Bude finále. Já se budu infiltrovat mezi vás. A budu čekat vzácného hosta, kterého všichni poznáte, protože ho si nemůžete splést. Je to jeden z nejlepších budoucích předchůdců mnoha. Je to muž s pihami ve vlasech, Petr Nárožný. Nechte toho, na potlesk jsem zvyklý. Dobrý večer, vážení přátelé, vážení diváci. Možná, že právě teď, v tuto chvíli si oprávněně kladete otázku, zdali jsem přijel do Brna, do této manéže, jenom proto, abych zde byl dodatečně deformován. Myslím, takový ty gumičky a ty drátky. Jakoby nestačilo to, co krutá matka příroda na mě spáchala do dnešní chvíle. Jakoby se zrovna právě na mě mstila za to, že jsme jednou poručili a doteďka to neumíme zastavit. Ne. Ne. Já jsem přišel proto, abych se vám předvedl jako zázračný střelec a nebál bych se použít toho slova šarostřelec. Proto číslo, které chci předvést, se jmenuje trefně Wilhelm Tell. Vážení přátelé, milí diváci, nechte toho. Za několik málo okamžiků uvidíte, co se stane a co je možné, když v jednom jediném člověku, v muži, v daném případě ve mně, se začne snoubit odvaha, chladnokrevnost, orlí oko, ocelová paže. A to vše se spojí s neúprostnými železnými zákony balistiky. Rád bych jenom upozornil, že číslo Wilhelm Tell, tedy střelecké číslo, je pro diváka o to atraktivnější a o to efektnější, je-li podstavcem pro cíl, nebo chcete-li pro terč, je to jedno, živý člověk, živý nosič. Prosím, hlaste se. Dámy vylučuji.
Dámy vylučují, je to, abych tak řekl, chlapská, mužná záležitost. Chce to srdce. Nedá se nic dělat, vyberu si sám. Já bych chtěl dovnitř. Tak ty to určitě nebudeš. No. Pojďte třeba vy. Pojďte mezi na... Nebo raději ne. Víte, vypadáte inteligentně. Bystrý člověk. A moje zkušenost je taková, že bystrý člověk, když nevidí spalnou zbraní, často domýšlí, co by se mohlo stát a bývá neklidný. Já jsem taky inteligentní. Jsi taky inteligentní, víš, no. No tak pojď. Že na těch nohou můžeš chodit. Kde to máš přidělaný, ty nohy? Neuvěříte, no nic. No. Řekni divákům své jméno. Představ se. Bulek. No. Nazdar, Bobši. Bulek. Tolik říkám, Bobeš. Bobši, dávej dobrý pozor. Dívej se sem. Budeš mi dělat asistenta. Je to jasný? Je, lidi, gratulujte mi! Já budu dělat asistenta! Já budu dělat sálka! Já jsem vědecká síla! Dobrý večer, pane profesore. Dobrý večer. Pane profesore, já jsem váš nový asistent. Ano. Bulek. Nazdar, Bobši. Ty jsi šťastný člověk, že máš ze všeho takovou radost mít. No, nic. Bobši. Ono asistent je možná trošku velké slovo. Ono bude spíš takový, řekl bych, podstavec, procíl, protéč, rozumíš? Stojan. Stojan Stojanovič. Je to jasné. Živý podstavec. Lebenträger. No, no jistě. Seš v tom doma. Já vyznačuju metu. Ne, já vyznačuju metu. Tady bude meta. A je, to bude těžký. Bude těžký. To zajímavé, že se vždycky hlásí takovýhle lidi. Ty nejradši spolupracují. No, postav se. Ale počkej. Ty stojíš jak skládací lehátko. Postav se. Zafixuj se tak. Ne tak. Tak, hučku dolů. Já vyměřím palebnou osu, neboli šus, ach se. Hučku dolů. Já vyměřím palebnou osu, neboli šus, ach se. To je divný pták. Cílem, terčem, bude toto jablko. Apple. Pokud je někdo důsledný a píše si to, pozdní kožovitý delicius český nechutný. Má tu hlavu jako kobra. Snad nemá krční páteř, ten čo. On to ukous. To není na jídlo. A co to je? Na hlavu. Ty na hlavu? Že na hlavu. To je strašný. Byste štěstí, že nevidíte zblízka, co dělá. On to jazykem tlačí z nosohltanu a
z těch mezizubních prostor to klo, to vypadá příšerně neesteticky. To má být hezký číslo, ten Wilhelm Tell, to nemůžeme takhle. Na mě někdo utřel prach. Já toto jablko vložím tedy na hlavu. Promiňte, koule na kouli někdy těžko drží. Já vkládám toto jablko na hlavu. Promiňte, to není možné. To není možný, prosím vás. Nemá tady někdo u sebe kladivo. Jestli mi rozumíte, Bátshammer. Někde tomu také říkají domlouváče. Profesore, profesore. Co pak? Já jsem našel tady... Co? Takovou plošku. Takovou... No bravo! Takovou plošenku. Výborně! Ano! Blbeš naše plešku, no. Bravo, gratuluj. A radost, cukr, byla jenom moučka. No nic. Já vkládám toto jablko na plošku. Plošenku. Kde pak je? Ale i malá. I s průvodčím jsem to dělal a šlo to. Protože nebude. Na dětský hlavice to drží. Bobši drží. My jsme udělali 21. Drží, Bobši drží. Bobši. Bolek. Ale Bolek, teď se nebudeme hádat. Drží. Bobeš. Nebudeme se hádat. Fixuj se. Nedýchej. Vážení přátelé, ticho, klid. Nedýchejte, omezte látkovou výměnu. Já jdu na metu. Profesore! Můžu dýchat? Drží. Na metu. Bobši, na metu, nebo tě umlátím pažbu. Na metu. Já si to odsedím, je to jedno. Vrať se na metu. Je to jasné. Se odreagoval. Kde je jablko? Ukaž, kde je jablko. Tam není jablko. Tam není. Tady je jablko. Tady je et. Jsem blbej. Toto děláš hodně hezký, to skutečnost. Připravím ručnici pod příslušným elevačním neboli zdvihovým úhlem. Ty se teteliš a jablko spadlo. No pochopitelně, musí spadnout. Se totiž nesmíš tetelit. Je to jasný? On kývl! Já se kývl! On se... Já se kývl! Nesmíš se kývat, Bobši, nesmíš se kývat. Už se nikdy nebudeš kývat, nebudeš. Nebudu. On se vrtí, já to jablko rozdupu. Profesore, jak jsi říkal, že se jmenuje Koženka Nechutná? Už vím proč, profesore, vy jste rozdupal terč. Jsem rozdupal jabko, kvůli tobě. Přitom na tom nic takový krásy a to mě tak pěkně. Dejte sem jabko, prosím vás. Dejte sem nějaký pořádný, normální jabko. No. No. Co na tom je? Vrtím, kejvám. Proč jabko nespadne? Protože se nevrtím ani nekejvám. Proto jabko drží. A co ty? Ty jsi já jsem ty. Postav se tam, vystřel. Mě to jedno vystřel.
Já žádám o střelbu. Střelbu, jsem tady. To prase vystřelilo. Já to... Já to prase zabiju. Já vemu takovýto železný, dám mu to mezi nožičky. Pro děti, prosím vás, podepsat. Komu to bude? Děti, jo. Petruška Pavlínka. Petruška Pavlínka. Já to měl tak připravený, víte. Jedu sem, abych udělal lidem radost. A on pak přijde. Tady to máte. Já kdyby ho dostal pod ruku, já vám řeknu, já bych se s ním... Já by ho... Ne, takhle pomalu by ho kroutil. Aby, no jistě, já vám řeknu. Teď srdeční Janince. Já vám řeknu, vypadám jako pras. Teď jsem napsal srdečně prase. Radši to něčím přelepte. To není možné. Pane, můžu se s váma vyfotografovat, fotku udělat? No, jak se jmenuješ? Bobeš. Ale to Bobše mi nepřipomíná, Bolko. Já ho dostat pod ruku. Já by ho snad opravdu zabil. Kdo nás bude fotit? Ty paní? Tvoje paní? Že ti není podobná. To je dobře. Fintila pod krkem žlutého motýla, zelený klobouček do týla, šoupne si na bílou pleš. I když ten tralák padá mi, hlavně, že vyhrávám barvami, hlavně, že vyhrávám barvami, zase jsem šťastný jak leš. Co po mně chceš, pravdu či lež, zkus ty dvě rozeznat a pak se směj. Barevný svět, ráme mi hrbet, přesto chci být čašek počmáranej. Ucho mi hryžou jako platku, s rozběhem kopou mě do zadku. Tvrděj, že všechno je v pořádku, když mi daj mizernej plat. Když ale koukám se na lidi, všechno tak černě zas nevidím, všechno tak černě zas nevidím, ještě se dovedem smát. Ne, že se snad není co bát, úzkost má tlapí jak Cassius Clay. Ten věčný strach na miskách vach, převážit chce šašek počmáranej. Kam pak jsem ve věku rozumu strkat prý své nosy na gumu, určitě od rumu z Konzumu tak strašně červené jsou. Kam se však tebe náš osude, co bude, až tady nebude, co bude, až tady nebude, dojem je pitomá show. Blábová show, šaškové jdou, barevnou naději vytřískat z ní. Hledáme brod uprostřed vod, my větší šašové počmárení. Tam se však tebe náš osude, co bude, až tady nebude. Co bude, až tady nebude, dojemně pitomá show. Tak vážení přátelé, to bylo finále, vážení přátelé, to je konec naší třetí manéže. Děkuji vám. To už nenoste, už je konec. A šéfe, to by vás mohlo zajímat. No ne, no. To je vynález nový. Já vím. Takový krásný. Ale ne, no tak to si můžeme... Co to je? Mě připomíná trošku jako... Já bych to nazval druhou generací Stevenova bioorgánu. No, to je podobný takový. Teda biofyzikálního orgánu Stevenova. Jak to hraje? Nebočky, to je jako...
Tam je jako vysávač, jo? No, tady venže vysávač. Ještě kdyby to ještě vysávalo a hrálo, to by bylo dobrý pro do domácnosti, co? Co? Ono se ještě nevím, ale... Není to blíž? No. Tady tím se to mačká? No, tam to šlápnete a... Jo. To je dobrý. To prosím vás, že je opravdu konec, jo? Dobrou noc, přátelé, a děkujeme. My si začerbujeme, ne? Jo, ty, jo, půjde, ne.